Bude to super. O, Tusken Raider. Všechno, teď to vypadá úžasně. Všechno to vypadá úžasně, vypadá to reálně, nevypadá to vůbec počítač. Jo, kde jsi? Tohle, skutečná poušť, skutečný praktický efekt, VBA. Jsem nikdo. No, překládám. Je hele nějaká ženská. Kdybych si dala říct ten Lucasfilm. Nádherný. V tom byl určitě Finn. Co jsi to zaplavit? No. Co to je? Nikdo nebude stát. Nikdo nebude stát. Tam je ta maska. Wow. Co při tom se stalo? To je pravda. Wow. Všichni vážice. To je ten legendový matchup, má to je luxus. It's me. Jen to pusť. Finn proti Ravenovi. To je tak úžasný trailer. Po takový dlouhý době prostě Star Wars 7. To je prostě neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Těším. Vypadá fakt musí s ním, nevím, co jsem to říct, uvidíme to na pošku komentářů.